12. Jejda. Už někdo předouval? Dobrý? Jdeme kolí vejít. Dobrý prašan. Už jste byli vevnitř, kucí? Jo, to je. Už jste byli vevnitř? Jo, no. Je to tam hezký? Jo, krásný. 5 hvězda. To bych mohl, no. Čau. To někdo bydlí ještě? Tady, kde stojím, se to dá vyjet nám, ale je to tady docela hustý. To dáme, to je vedalo. Čekáme na ně teda, jo. Asi tady to bude lepší, když pojedou. Už se hrnou kucí. Tady jeď. Tady ty vole to... Tam jeď. Ty vole. Ale jsi mě trefil do hlavy. Buď sem, anebo sem. Dej jí. Tady jeď.
Ty vole, oni měli ty velký koleje, to jsou blbci. Jděte sem. Párkrát jsme se snažili po křížku, a jinak dobrý. Lišák jede hrozně opatrně jako. Jste nám ukazovali tady tudy. Tady je to lepší, tam je větší hupán. A tady je to takový zkosený. A dej plnej, to nevyjedeš. Dělej. Jeď plnej, musíš mu dát. Dobré. Dobré. Trochu popostrčte klučinu. Can we look now? Where are tomorrow's opportunities? Šílený ten Pár tak hlavně No prachu je požehnaně. A za mostem po pravé straně je bagra, mohlo by tam být koupání. Taková tůňka, no. Ty vole, hezky jste ho vzali. Já už jsem na udržce pískovišti z toho normálně. No, vy jak máte otevřený ty okna? Ne, zavírali jsme teďka. Ale ono nám tady předběgáme jenom takovou houbu, jenom jako filtr bod dovnitř. Ty vole, to je prostě. Tam se čvachtat. Tady dávej bacha sem. Vidím. Ty vole. Tak to ne, do toho si nesedeš. To je skvělý, vole. A tady jsme byli. Upřímně, já jsem o nic nepřišel, tady jsme byli v zimě a máme tam hromadu dalších bodů před náma. But now, what's ahead of us? Víš o tom, že ten plná čára nekouše. Pozor, nepřijde na porucha. Přesně. Jsi až randu. Ahoj. Prší jen celé je. Oh fuck. Ano, jsme někomu najeli do Oh, ty pičo. Hodně nepříjemný. Slípka. Ahoj slepice. Ahoj slepice. Slepice jsou tady! Dívej, slepice. Ahoj slepice. Jak se máš? Dobře? Kolik to je k tomu bodu? Co? Bodu, jak to je? Kolik to je k tomu bodu přibližně? 10? 10 kiláků? Já mám okolo čtvrtky mám, no.
Arnošte! Požiju, tak to docela zvládá. Máme vlajky, pičo. Vám přijel balík, jo? Jo, tamhle je kurýr, a tady na tajdačku, tak přijel. Růžovém. Kamion, vole. Co to je za díru? Oh. Very nice, Kubi. Nice beautiful. Konečně nějaká pořádná cesta. Máme krásný. Fuj. Záběr, jak vypadá naše krásně autočistě. Jdem takovou silničkou, no. Jsi smutný, že? Ale to se nedá nic dělat. To nebo oni! Prej ne. Co to je za cestu? To jdou úplně někam do prd. Proč až takhle nahoru? Já čekal, že budete chtít ještě jet třeba hodinku, jako. Já jsem si taky myslel, já nevím, proč tohle udělali. No mohli jet ještě hodinku klidně jako dál. Tak to měl někdo napsat. No jasně. Já myslel taky, že pojedem dál, že to je málo, máme na to, no. Máme 300 barev. To je hovno. Tak zítra pojedeme. Tak zítra můžeme do noci, zítra jedeme my. Jsme to chtěli postavit ještě za světla, Stany. No pojď si, Beni. No pojď, pojď. Ale ve dvou už jdou. Se neboj. Ten je bázlivej. Ten je mladší, tenhle je starší. No pojď sem, pojď, ahoj. Čau. Afiku. Popsala nám stan. Tak ještě, že nemám stán. Se svým štěstím do tohohle z toho večer šlápnu. To je X5. X5 nemůže být už velká. To jdou domů. To jede bača, vole. Pro klíč, vole, o to včárny, vole. Ty vole, tohle to je hypek svině, vole. Jo, to je. Kia lovec, vysoký jako já, přeskoč ho má milá, rovnýma nohama, a já ho nepřeskočím.